Ahoj děti, na straně nadepsané ch1 pokračujeme třetím cvičením. Prosím, přečtěte zadání. Přečti sloupce. Máme zde sloupce nových slabik s novým písmenem. Připravíme se pomocí motýla. Motýl je ch, takže poletíme. Cho. H, chu, che, chi. Tak, změna. Protáhnou se nám kytičky. Chi. Cho. Chá. Chů. Ké. Výborně, takže jste připraveni a slabiky nyní po sloupcích si přečtete sami. Přerušte video, potom se vraťte, prověříme, jak vám to jde. Tak, dejte se do práce. Tak, přečetli jste si slabiky. No a slabiky, ty dám, rychlosti čtyři. Takže čteme na hlas. Cho. Cha. Che. Chy. Chu. Chá. Chí. Che. Cho. Chu. Chi. Che. Výborně. Tak a ještě si celé cvičení přečteme psacím písmem. Takže malinko zmenšíme, aby se nám to vešlo takhle vedle ještě trošku a čteme tentokrát cvičení pořádcích. Čteme nahlas. Cho, chů, cho, druhý řádek. Cha, chá, chu. Che, hi, chy. Chy, che, che. Tak. Na konci jsme se zasmáli a já si myslím, že poprávu, protože jste zvládli slabiky s novým písmenem ch.